Jdeme, vole, teď zaber, kurva! Pojď, ty vole! No, co si to dovolil? Vyjdi s ním ven, vyjdi s ním ven! Jenom si ukroč a chytni ho za nohu. Konec! Byl jsi výborný! Nejslo! Paní, celý helmáč! Super. Ukaž mi začít toho bába. To je ono, uvěj! Do vidlí, že? No vidlí, jo. Ty krávo! Podlozo! Pojďte! Pozor na koule. Jdi do něj! To je super! Pozor, 10, ale dobrý. Nemůže, fakt nemůže. Jo. Nenech se chytit pod krkem. Sražo! A teďko to vpřed. Je tam, je venku! Enjoy, máme, a my na to vybáčku.